Víš, co je na bolesti to nejpodivnější? Že ji všichni chceme ukončit, zastavit, utéct od ní, ale málo kdo si uvědomuje, že právě bolest je ta síla, která tě dokáže probudit ze spánku, v němž trávíš celý svůj život. Když jsem se před mnoha lety zadíval do lidské duše, když jsem seděl s pacienty, kteří ke mně přicházeli zlomení, vyčerpaní, ztracení, zjistil jsem něco, co mě navždy změnilo. Zjistil jsem, že každý z nás nosí v sobě neviditelné rány, ale ty rány nejsou tím, co nás ničí. Je to náš vztah k nim. Je to naše zoufalá snaha dělat, že neexistují. Možná právě teď cítíš bolest. Možná to je bolest ze ztráty, z opuštění, z pocitu, že nikdy nebudeš dost dobrý. Možná to je bolest z toho, že tvůj život nevypadá tak, jak jsi si představoval. A já ti neřeknu, že to bolení zmizí. Neřeknu ti, že existuje nějaký kouzelný trik, jak se ho zbavit. Ale řeknu ti něco mnohem důležitějšího. Řeknu ti, že právě tahle bolest, ten pocit, kterému se snažíš uniknout, v sobě skrývá klíč k tvému probuzení. Vidíš, my lidé jsme si vybudovali celou civilizaci na útěku před sebou samými. Navzájem si říkáme buď silný, buď pozitivní, nechoď do temnoty. A pak se divíme, proč se cítíme prázdní, proč se cítíme odpojení, proč naše životy připadají jako hra, v níž pouze hrajeme roli. Je to proto, že jsme zapomněli na základní pravdu. Nemůžeš být celý, pokud popíráš půlku sebe sama. Nemůžeš být skutečně naživu, pokud utíkáš před tím, co tě bolí. Pamatuji si ženu, která ke mně přišla před mnoha lety. Byla úspěšná, inteligentní, podle všech měřítek šťastná, ale v jejich očích jsem viděl prázdnotu. Řekla mi, že se každé ráno budí s pocitem, jako by žila cizí život. Dělala všechno správně, ale uvnitř umírala. A když jsme začali mluvit, když jsme se pomalu dostávali hlouběji, objevila se bolest. Bolest ze ztraceného dětství, z lásky, kterou nikdy nedostala, z částí sebe sama, které musela pohřbít, aby přežila. A víš, co se stalo, když jsme té bolesti dovolili promluvit? Když jsme jí dali prostor místo toho, abychom ji tlačili pryč? Začala se probouzet. Začala se stávat skutečnou. Tohle není příběh o utrpení kvůli utrpení. Je to příběh o transformaci. Je to příběh o tom, jak se stát celým. A začíná to tím, že přestaneš utíkat. Začíná to tím, že se otočíš k té bolesti tváří v tvář a zeptáš se, co se ti snaží říct. Protože bolest není tvůj nepřítel. Bolest je posel. A já tě teď vezmu na cestu, která ti ukáže, jak toho posla vyslechnout. Jak proměnit to, co tě ničí, v to, co tě osvobodí. To, o čem ti budu vyprávět, není teorie. Není to něco, co jsem si vymyslel u psacího stolu. Je to výsledek desetiletí práce s lidskou duší, s tmou, se světlem, s tím, co nás dělá lidmi. Strávil jsem celý svůj život zkoumáním toho, co se skrývá pod povrchem našeho vědomí. Sestoupil jsem do míst, kam se většina lidí bojí jít. A to, co jsem tam našel, změnilo všechno, co jsem si myslel, že o životě vím. Když se na tebe svět dívá, vidí masku. Vidí tvou práci, tvůj úsměv, tvé úspěchy, tvé selhání. Ale pod tím vším je něco hlubšího. Je tam celý vesmír, o kterém nikdo nic neví. Je tam stín, jak jsem ho nazval, ta část tebe, kterou si pohřbil, protože ti řekli, že není přijatelná. Jsou tam rány z dětství, které si nikdy nevyléčil, protože nikdo tě nenaučil, jak. Jsou tam sny, které si zradil. A části sebe sama, které si opustil na cestě k tomu, kým ti řekli, že bys měl být. A všechna tahle potlačená energie, všechny tyto neprožité pocity, nevyřčená slova, nepřijaté části tebe sama, se nejen tak nerozplynou. Šromažďují se uvnitř tebe, vytvářejí tlak a časem se projeví jako úzkost, deprese, ztráta smyslu, pocit odcizení. Projeví se jako bolest. Ne proto, že by tě chtěli zničit, ale proto, že tě chtějí probudit. Proto, že tvá duše zoufale volá tvou pozornost. V mé práci jsem objevil, že většina lidského utrpení nepramení z toho, co se nám stalo. Pramení z našeho vztahu k tomu, co se stalo. Pramení z toho, jak jsme se naučili se sebou zacházet,
co jsme se naučili potlačovat, čemu jsme se naučili utíkat. Společnost nás učí, že některé emoce jsou dobré a jiné špatné. Že bychom měli být vždy silní, vždy pozitivní, vždy funkční. Ale tohle rozdělení nás rozpolcuje. Vytváří v nás válku mezi tím, kým jsme doopravdy, a tím, kým si myslíme, že bychom měli být. Řeknu ti něco, co možná zní kontroverzně. Tvé největší slabosti nejsou tvým problémem. Tvůj pokus je popřít je tvým problémem. Tvé temné myšlenky nejsou nebezpečné. Tvůj strach z nich je nebezpečný. Protože když se bojíš částí sebe sama, rozdělíš se. A život rozděleného člověka je životem neustálého vnitřního konfliktu, neustálého vyčerpání, neustálého pocitu, že něco není v pořádku. Probuzení, o kterém mluvím, není o tom stát se někým jiným. Je o tom stát se sebou samým. Opravdovým sebou. Celým sebou. Včetně těch částí, které si léta schovával. A cesta k tomuto probuzení vede právě přes tu bolest, které se tak snažíš vyhnout. Protože bolest je jako průvodce v tmavé místnosti. Ukazuje ti, kam se podívat. Ukazuje ti, co potřebuje tvou pozornost, tvou lásku, tvé přijetí. Když sedíš s pacientem a on konečně dovolí té potlačené bolesti vystoupit na povrch, když přestane bojovat a dovolí slzám téct, když konečně řekne pravdu, kterou celý život tajil, stane se něco pozoruhodného. V místnosti je cítit úleva. Je tam prostor. Je tam začátek něčeho nového. Protože pravda, i když bolí, osvobozuje. Přijetí, i když je těžké, léčí. Možná se ptáš, proč bys měl věřit mně. Kdo jsem, abych ti tohle všechno říkal? Řeknu ti. Nejsem jen teoretik. Nejsem jen někdo, kdo píše knihy a mluví o lidské psyché z bezpečné vzdálenosti. Já jsem sestoupil do vlastní temnoty. Prožil jsem to, o čem mluvím. Když mi bylo 40, zažil jsem něco, čemu říkám konfrontace s nevědomím. Můj vlastní vnitřní svět mě ohromil svou silou. Vidět obrazy, slyšel hlasy, cítil síly, které mi připadaly větší než já sám. Mohl jsem to nazvat šílenstvím, mohl jsem utéct. Ale místo toho jsem zůstal, díval jsem se, naslouchal jsem a zjistil jsem, že to, co vypadalo jako rozpad, byla ve skutečnosti transformace. Tahle zkušenost mě naučila něco zásadního. Naučila mě, že nepřítel není uvnitř tebe. Nepřítel je tvůj strach z toho, co je uvnitř tebe. Když se otočíš a podíváš se na své démony, zjistíš, že nejsou tak děsiví, jak jsi si myslel. Zjistíš, že mají pro tebe zprávu. A když tu zprávu vyslechneš, když uděláš místo pro to, co bylo vyhnané, stanou se z démonů průvodci. Co ti teď řeknu? Změní způsob, jakým vnímáš svůj život. Neřeknu ti, aby si četl pozitivní knihy nebo opakoval afirmace. To má své místo, ale není to cesta k pravé transformaci. Řeknu ti něco hlubšího. Řeknu ti, že tvá bolest je brána. Je to brána k částem tebe sama, které jsi ztratil. Je to brána k tvé celistvosti. A pokud se odvážíš projít touto branou, pokud se odvážíš setkat s tím, co bylo v temnotě, čeká tě na druhé straně něco nádherného. Čeká tě ty sám. Vidíš, my si myslíme, že cílem života je být šťastný. Ale štěstí je pomíjivé. Přichází a odchází jako počasí. Pravý cíl je být celý. Být integrovaný. Být v kontaktu se vším, co jsi. A to neznamená, že nebude bolest. To znamená, že bolest už nebude tvůj pán. Stane se tvým učitelem. V této chvíli tě možná láká vypnout tohle video. Možná je to příliš těžké. Příliš bolestivé. Ale varuju tě, pokud teď utečeš, stín tě bude pronásledovat o to intenzivněji. Bude se vkrádat do tvých snů, do tvých vztahů, do tvého každodenního života. Uvidíš ho v tvářích těch, které nenávidíš. Ucítíš ho v náhlých výbuších vzteku, v záchvatech žárlivosti, v momentech, kdy jednáš způsobem, kterému sám nerozumíš. Jednou jsem pracoval s mladou ženou, nazvěme ji Hana. Přišla za mnou rozrušená, nešťastná. Popisovala svou matku jako tyranku, jako studenou manipulátorku. Nenávidím ji, řekla mi. Nikdy nebudu jako ona. A přesto, jak spolu mluvíme, popisuje mi své vlastní vztahy,
Jak kontroluje svého partnera. Jak manipuluje emocionálně své přátele, aby dosáhla svého. Jak jí to děsí, ale nedokáže přestat. Vidíte ten vzorec? Zeptal jsem se jí. Zpočátku odmítala. Zuřila. To byla projekce, ta část, kterou odmítla ve své matce. Právě ta se stala jejím stínem. A čím víc utíkala, tím víc se stávala tím, čeho se bála. Teprve když měla odvahu otočit se čelem k tomu, vydechnout a říct: ano, toto je i část mě. Také jsem schopná manipulace. Také mám potřebu kontroly, teprve tehdy začala léčení. Nejedná se o to stát se horším člověkem. Naopak, jedná se o to stát se celým. Stín ti totiž může nabídnout něco neuvěřitelně cenného. Energie, vitalitu, tvořivost. Všechny tyto síly, které si potlačil, protože ti společnost řekla, že jsou špatné, ty v sobě nesou obrovskou moc. Tvůj hněv může být pevným ne, které chrání tvé hranice. Tvá žárlivost může ukazovat, co opravdu chceš. Tvá chamtivost může být touhou po naplnění, po životu prožitém naplno. Vzpomeň si na Nietzscheho slova, která často cituji. Kdo má proč žít, snese skoro každé jak. Ale já ti říkám ještě něco víc, kdo má odvahu čelit svému stínu, může objevit své pravé proč. Vzpomínám si na mladého muže, který ke mně přišel před mnoha lety. Byl úspěšný bankéř, měl všechno, co společnost označuje za úspěch. A přesto každou noc snil o tom, že utíká před obrovským černým vlkem. Když jsme začali pracovat s jeho sny, odhalili jsme, že ten vlk byla jeho potlačená tvořivost, jeho touha být umělcem, kterou pohřbil v 17 letech, když mu otec řekl: umění je pro náměsíčníky. Ty budeš podnikatel. 10 let žil život někoho jiného. A jeho psyché, jeho duše to nemohla unést. Proto mu posílala vlka, ne jako nepřítele, ale jako posla. Stín mu křičel: probuď se, toto není tvůj život. A teď mi dovolte říct něco, co možná zní kontroverzně. Deprese není vždy nemoc, kterou je třeba jen umlčet. Někdy je deprese hlasem duše, která říká: to, jak žiješ, není správné. Něco musí změnit. Je to jako horečka, nepříjemná, ano, ale signál, že tělo bojuje s něčím, co tam nepatří. Neříkám, že bychom neměli vyhledat pomoc. Naopak, ale říkám, že bychom neměli jen tlumit příznaky, aniž bychom naslouchali poselství. Tvůj stín tě často dovede do temnoty proto, aby ti ukázal, kde potřebuješ světlo. Ten mladý bankéř, když konečně přijal svého vnitřního umělce, když začal malovat o večerech, sny o vlkovi ustaly. Ne proto, že by vlk zemřel, ale proto, že konečně dostal, co chtěl. Dostal uznání. Dostal svůj prostor v tom mladém mužově životě. Vidíš, stín nechce ovládnout tvůj život. Chce být součástí tvého života. Jako měsíc nechtějí zabít slunce, jen žádá své místo na obloze. A zde přichází jeden z nejhlubších paradoxů, který jsem ve své práci objevil. Čím více popíráš stín, tím silnější se stává. Čím více ho zavíráš do klece, tím divoději řve. Vzpomínám si na pacienta, říkejme mu Henrik. Přišel ke mně jako dokonalý obraz ctnosti. Nikdy se nezlobil. Nikdy nezáviděl. Nikdy nelhal. Byl jako anděl chodící mezi smrtelníky. Ale jeho manželství se rozpadalo. Jeho děti ho nemilovali a v noci měl noční můry tak děsivé, že se bál usnout. Říkal: doktore Jungu, nechápu to. Dělám všechno správně. Jsem dobrý člověk. Proč mě můj život trestá? A já jsem mu položil jedinou otázku. Henriku, kdy jsi naposledy byl upřímně naštvaný? Stuhl. Jako kdyby ho ta otázka fyzicky udeřila. Já se nezlobím. To není. Slušní lidé se nezlobí. A co cítíš teď? Zeptal jsem se. Právě v tomto okamžiku jeho ruce se třásly. Jeho čelist se sevřela a najednou, jako prasklá hráz, to všechno vyšlo ven. 20 let potlačovaného vzteku, 20 let nevyslovené nenávisti ke svému otci, který ho byl, která přihlížela, k šéfovi, který ho ponižoval, k manželce, která ho ignorovala,
Všechno to tam bylo. Pod povrchem. Čekající. Rostoucí. A víš, co bylo nejpozoruhodnější? Když Henrik konečně uznal svůj hněv, když mu konečně dovolil existovat, začal se měnit. Ne v monstra, ale v člověka. Začal stanovovat hranice, začal říkat ne. A poprvé za 20 let jeho manželství začalo žít. Protože vidíš, stín není tvůj nepřítel. Stín je tvoje síla, kterou si pohřbil zaživa. Každá vlastnost, kterou si zavrhoval, obsahuje energii, obsahuje životní sílu. A když ji potlačuješ, nezmizí, jen se promění v něco temného a nekontrolovatelného. Je jako řeka, kterou se snažíš zastavit holýma rukama. Najde si jinou cestu. Vytvoří záplavu, zničí vše kolem, ale když té řece dáš koryto, když uznáš její proud a nasměruješ ho, stane se zdrojem energie, zdrojem života. Proto je integrace tak důležitá. Nemluvím o porážce, nemluvím o potlačení, mluvím o dialogu, o vzájemném uznání. Představ si, že ve tvé psychice sedí dva hráči u jednoho stolu. Jeden se jmenuje ego, to je ten, kdo říká já jsem toto tělo, tato role, tento život. A druhý je stín, ten, kdo říká já jsem vše, co si odmítl být. Celý tvůj vnitřní konflikt vzniká, když tyto dvě postavy spolu nemluví. Když ego se tváří, že je samo. Když stín volá ze tmy a není vyslyšen, integrace znamená přivést oba k rozhovoru. Bez soudu. Bez strachu. Když jsem vedl pacienty touto cestou, viděl jsem neuvěřitelné proměny. Lidé, kteří celý život trpěli chronickou úzkostí, najednou našli klid. Proč? Protože přestali bojovat sami se sebou. Protože uznali, že jejich úzkost není nepřítel, je to posel. Že jejich hněv není slabost. Je to hranice, kterou nikdy nevytyčili. Vzpomínám na ženu, která ke mně přišla v hlubokém zoufalství. Byla matkou, manželkou, dobrovolnicí v kostele, dokonalým obrazem ženské laskavosti. A přitom tajně snila o tom, že opustí všechny a zmizí. Cítila se vinná za každou takovou myšlenku. Považovala se za monstra. Řekl jsem jí, to není monstrum, to je část vás, která touží po svobodě, která se dusí pod tíhou všech těch očekávání. A dokud ji neuslyšíte, bude křičet čím dál hlasitěji. Netrvalo to dlouho a ona začala rozumět. Nemusela opustit svou rodinu, ale musela přiznat, že v ní je žena, která potřebuje prostor. Čas pro sebe. Právo říct ne. Když tomu dala hlas, úzkost ustoupila. Ne proto, že by problém zmizel, ale proto, že přestal být nepřítelem. Vidíte, úzkost často není znamením slabosti. Je to znamení, že žijeme proti sobě samým. Že nosíme masky tak dlouho, až zapomeneme, že jsou to masky. Až si myslíme, že jsme tím, co předstíráme. V mé praxi jsem viděl úspěšné muže, kteří vybudovali impéria, ale v noci se budili s pocitem, že se dusí. Ženy, které se staraly o každého kolem sebe, zatímco uvnitř pomalu mizely. A když jsem se jich ptal, co cítíte, často nevěděli, jak odpovědět. Protože se naučili cítit to, co se od nich očekávalo. Ale tělo nezapomíná. Tělo ví. A úzkost je jeho způsob, jak vás vytáhnout z hlubokého spánku identity, která vám nepatří. Existuje taková věc jako stín. Mluvil jsem o něm celý svůj život. Stín není něco zlého, je to část vás, kterou jste odmítli, vytěsnili, zastrčili do tmy, protože vám řekli, že není přijatelná. Možná je to váš hněv, možná je to vaše touha, možná je to vaše slabost nebo vaše síla, ano, někdy je stín tvořen právě naší silou, kterou jsme se báli ukázat. A úzkost? Úzkost často přichází, když stín začne tlačit na povrch. Když už nemůže zůstat skrytý. Když váš pravý já začne křičet pod vrstvami toho, kým jste se snažili být. Pamatuji si jednoho pacienta, nazvěme ho Martin. Přišel ke mně vyčerpaný, skleslý, plný nepojmenovatelné úzkosti. Řekl mi, nedokážu se soustředit. Všechno mě rozptyluje. Mám pocit, že ztrácím kontrolu nad vlastní myslí. Začali jsme zkoumat jeho sny. A tam, v těch snových obrazech, jsem viděl to, co Martin ve svém vědomém životě zavrhl. Byl inženýr,
Perfekcionista, logický, kontrolovaný. Ale jeho sny byly plné divokých zvířat, ohně, chaotických tanců. Co s tím máte společného? Zeptal jsem se ho. Tvářil se zmateně. Nic. To nejsem já, ale je to váš sen, řekl jsem. A sny nikdy nelžou. Postupně jsme odkrývali pravdu. Martin byl jako dítě velmi spontánní, kreativní, plný života, ale vyrůstal v rodině, kde byla ceněna pouze disciplína a kontrola. Naučil se potlačovat vše, co bylo chaotické nebo emocionální. Ale ta vytěsněná část v něm nepřestala existovat. Pouze se stala stínem a teď ho úzkost volala zpátky k celosti. Pomalu jsem se začal dostávat k jádru jeho problému. Nebyla to slabost, byla to výzva k transformaci. Vzpomínám si, jak jsme spolu seděli v mé pracovně v Küsnachtu, světlo odpoledního slunce padalo skrz okno a kreslilo stíny na zeď. A já jsem mu řekl, podívejte se na ty stíny. Existují díky světlu, nemůžete mít jedno bez druhého. On se na ně podíval a já jsem pokračoval. Váš strach není nepřítel. Je to posel. Přináší vám zprávu z části vašeho já, které jste opustil kdesi na cestě k úspěchu. To je moment, kdy mnoho lidí odchází. Nechtějí slyšet, že musí se stoupit dolů. Chtějí techniku, pilulku, rychlé řešení, které by je vrátilo zpátky do jejich funkčního, ale neúplného života. Ale on zůstal. A to bylo první skutečné znamení odvahy, které jsem u něj viděl. Začali jsme pracovat se sny. Sny jsou královskou cestou k nevědomí, jak jsem vždycky říkal. A jeho sny byly plné symbolů pádu, zhroucení, rozpadajících se budov, tonoucích lodí. V jednom snu stál na vrcholu mrakodrapu, který se pomalu nakláněl. Všichni ostatní utíkali dolů po schodech, ale on nemohl najít východ. Čím víc se snažil utéct, tím víc se budova naklánala. Co jste cítil ve snu? Zeptal jsem se ho. Paniku. Strach, že všechno zničím, že zatáhnu všechny dolů sebou. A co když? Řekl jsem pomalu. Není úkolem utéct z té budovy. Co když je úkolem nechat ji spadnout? Podíval se na mě, jako bych zešílel. Vaše osobnost, kterou jste si postavil, úspěšný, silný, kontrolovaný muž, je ta budova. A ona už nestojí na pevných základech. Vaše psyché vám to říká. Můžete se snažit ji udržet, ale pak vás to zabije. Nebo ji můžete nechat spadnout a postavit něco skutečného na jejich troskách. Mlčení, které následovalo, bylo husté jako mlha. V takových chvílích se rozhoduje, zda člověk vstoupí do individuace, nebo zda se vrátí zpět do své staré kůže. A víte, co se stalo? Neodpověděla hned. To byl dobrý znak. Když člověk okamžitě odpoví, obvykle to znamená, že mluví ego, ne duše. Seděla tam, ruce sepjaté v klíně, a já jsem viděl, jak její oči bloudí po místnosti, jako by hledali odpověď někde mezi stíny na stěně. Pak řekla něco, co mě vždy dojme, i když to slyším 1000krát. Ale já nevím, kdo jsem bez něj. Tohle je to. Tohle je jádro krize. Stotožnění s vnějším objektem, s manželem, s profesí, s rolí. Je tak úplné, že když objekt zmizí, zůstane propast, prázdnota, a lidé se jí bojí víc než čehokoliv jiného. Řekl jsem jí, právě proto musíte projít touto temnotou, protože na druhé straně zjistíte, kdo jste bez něho. A to je ten, kdo jste vždycky byla pod všemi těmi vrstvami přizpůsobení. Individuace není luxus pro ty, kteří mají čas filozofovat. Je to nutnost. Je to biologický a psychologický imperativ stejně silný jako hlad nebo žízeň. Když ho ignorujete, nevymizí. Roste, kvasí a nakonec vybuchne v krizi středního věku, v depresi, v nemoci, v náhlém a zdánlivě iracionálním rozvodu nebo sebevraždu kariéry. Viděl jsem to u mužů, kteří strávili 30 let stavěním impéria jen proto, aby v 50 zjistili, že nenávidí každou minutu toho, co vybudovali. Viděl jsem to u žen, které dokonale hrály roli matky, manželky, dcery a pak jednoho dne začaly křičet, aniž by věděli proč. Proč? Protože stín požaduje svůj nárok. Protože zanedbané části duše se nevzdávají ticho. Mluví skrze tělo, skrze příznaky, skrze sny, které vás budí ve 3 ráno s bušícím srdcem.
A právě tyto příznaky, tato úzkost, tato nespavost, tyto fyzické bolesti bez zřejmé příčiny, jsou jazykem psyché. Jsou to znamení, která říkají, podívej se na mě, já jsem tady. Nemůžeš mě navždy ignorovat. Vzpomínám si na muže, který ke mně přišel s chronickými bolestmi zad. Navštívil desítky lékařů. Žádný nenašel nic fyzicky špatného a přesto bolest byla skutečná, paralyzující. Když jsme spolu začali pracovat, objevilo se něco fascinujícího. Tento muž celý svůj život nesl tíhu očekávání svého otce. Nikdy nesměl říct ne, nikdy nesměl projevit slabost. Nikdy nesměl jít vlastní cestou. A jeho záda, doslova, nesla tuto tíhu. Tělo řeklo to, co mysl odmítala přiznat. Nemohu to už déle nést. Když konečně dokázal pojmenovat tento tlak, když dokázal vyjádřit svůj hněv vůči otci, když si dovolil říct nahlas, to není můj život, to je tvůj sen, který mi vnucuješ. Bolest začala ustupovat. Ne okamžitě, ne zázračně, ale postupně, jak integroval tu část sebe, kterou celý život popíral. Vidíte, stín neexistuje jen v hlavě. Manifestuje se v celém vašem bytí, v napětí vašich ramen, v úzkosti ve vašem žaludku, v bezesných nocích, kdy vaše mysl vytváří ty nejděsivější scénáře. Tělo nikdy nelže. Může být umlčeno, může být ignorováno, ale nikdy nelže. A když psyché nemůže mluvit skrze slova, mluví skrze symptomy. Proto nestačí jen myslet pozitivně. Proto nestačí jen potlačit nepříjemné myšlenky a doufat, že zmizí. Psyché si vždy najde cestu k vyjádření. A čím více ji potlačujete, tím hlasitěji křičí. Integrace stínu tedy není jen psychologický proces. Je to proces léčení celého bytí. Je to návrat k celistvosti, která zahrnuje i tělo, které tak dlouho neslo tíhu toho, co jste se báli přiznat. A zde přichází další pravda, která je pro mnohé obtížná. Stín není jen osobní. Není to jen vaše individuální temnota. Existuje i to, čemu říkám kolektivní stín. Kolektivní stín je temnota, kterou sdílíme jako kultura, jako národ, jako civilizace. Je to vše, co jsme společně potlačili, zapřeli, vytěsnili z našeho kolektivního vědomí. Podívejte se na dějiny lidstva. Kolonialismus, otroctví, genocida, inkvizice. To nejsou jen činy několika zlých jedinců. To jsou projevy kolektivního stínu, temnoty, kterou celá společnost nosila v sobě, ale odmítala ji uznat. A tento kolektivní stín nezmizí jen proto, že o něm přestaneme mluvit. Naopak. Když jej ignorujeme, stává se ještě nebezpečnějším. Vybuchuje v podobě válek, masové hysterie, pronásledování menšin, společenského šílenství. Viděl jsem to na vlastní oči ve 20. století. Vzestup fašismu v Německu nebyl jen dílem jedného muže. Byl to výbuch kolektivního stínu celého národa. Veškeré potlačené vzteku, studu, pocitu méněcennosti po první světové válce. Celá kultura se nechala pohltit svou vlastní temnotou, protože odmítla ji uznat a čelit jí. A dnes? Myslíte si, že kolektivní stín zmizel? Podívejte se kolem sebe. Polarizace. Nenávist mezi skupinami. Štvavé kampaně na sociálních sítích. Dehumanizace těch, kdo s námi nesouhlasí. To vše jsou projevy neintegrovaného kolektivního stínu. Když celá společnost odmítá čelit své temnotě, tato temnota najde způsob, jak se projevit, obvykle násilím, projekcí, hledáním obětních beránků. A zde je klíčová otázka. Co s tím můžete udělat vy jako jedinec? Odpověď je současně jednoduchá a nesmírně obtížná. Musíte začít u sebe. Nemůžete vyléčit kolektivní stín světa, dokud nejste ochotni čelit svému vlastnímu osobnímu stínu. Každý jedinec, který se odváží podívat do vlastní temnoty a integrovat ji, snižuje tlak celého kolektivního stínu. Uvědomte si prosím hloubku toho, co vám říkám. Nejste odděleni od světa kolem vás. Vaše nevyřešený hněv, vaše potlačená sexualita, vaše popřená touha pomoci, to všechno nepřestává existovat jen proto, že to vytěsníte ze svého vědomí.
Tyto síly se promítají ven, do vašich vztahů, do vašich politických názorů, do způsobu, jakým se stavíte k těm, kteří jsou odlišní od vás. Viděl jsem to ve své ordinaci nesčetněkrát. Muž, který zatracuje homosexualitu s náboženskou horlivostí, často v sobě potlačuje vlastní zakázané touhy. Žena, která neustále kritizuje amorální chování ostatních, obvykle zápasí se svými vlastními neuspokojitelnými impulsy. Politik, který křičí nejhlasitěji proti korupci, často skrývá vlastní temné obchody. Tohle není morální odsouzení, je to psychologická skutečnost. Jung to nazýval projekcí a je to jeden z nejzákladnějších obranných mechanismů lidské psychiky. Vidíme ve vnějším světě to, co odmítáme vidět v sobě samých. A zde leží naděje. Protože pokud je váš stín promítán ven, pak jej můžete také stáhnout zpět. Můžete přestat obvinovat ostatní a začít se ptát, co ve mně to rezonuje. Proč mě toto chování druhých tak provokuje? Co to odhaluje o mně samém? To vyžaduje mimořádnou odvahu. Musíte být ochotni zpochybnit své nejdražší přesvědčení o tom, kdo jste. Musíte přistoupit k možnosti, že náboženský člověk, ten slušný občan, ten milující rodič, že tento obraz je pouze částí pravdy. Že existuje jiné já, primitivnější, divočejší, méně civilizované já, které žije právě pod povrchem. Toto stínové já není váš nepřítel, to je klíčový omyl, který většina lidí dělá. Váš stín obsahuje nejen to, co je destruktivní, ale také to, co bylo chybně potlačeno. Vaši kreativitu, vaši vitalitu, vaši autenticitu. Představte si mladého muže, který byl vychováván, aby byl vždy zdvořilý, vždy poslušný, vždy racionální. Jeho agrese, jeho hravost, jeho divoká energie, to vše bylo odsouzeno jako nevhodné. A tak to zastrčil do stínu. Ale co se stalo s touto energií? Nezmizela. Nezmizela. Místo toho se začala projevovat nepřímo. Možná jako pasivní agresivita, možná jako náhlé výbuchy hněvu, možná jako chronická únava, protože potlačování energie vyžaduje obrovské množství psychické síly. Nebo vezměme ženu, které bylo řečeno, že být ambiciózní je nepřitažlivé, že prosazovat se je sobecké. A tak pohřbila svou touhu po moci, po uznání, po vlivu. Ale tato touha nikam neodešla. Začala se projevovat jako závist vůči úspěšným ženám, jako podkopávání vlastních příležitostí, jako tajné fantazie o velikosti, které nikdy nenaplní. Vidíte vzor? To, co potlačujeme, se stává autonomním, získává vlastní život v nevědomí a čím více to popíráme, tím silnější to roste. Říkám vám, integrace stínu není luxus. Je to psychologická nutnost. Dokud neintegrujete své stínové já, budete žít pouze částečný život. Budete jako herec, který hraje roli, ale nikdy nebude skutečně přítomen. A nejhorší na tom je, že tuto roli hrajete tak dlouho, že jste zapomněli, že to není váš skutečný já. Jak tedy začít tento proces integrace? První krok je radikální sebepozorování. Musíte se začít ptát, co ve mně vyvolává nepřiměřeně silnou reakci. Jaké vlastnosti v druhých lidech mě nejvíce rozčilují? Co je to, o čem sním, ale nikdy bych to nepřiznal nahlas? Tyto otázky jsou jako svítilna, která osvětluje temné kouty psyché. A to, co objevíte, vás možná zprvu šokuje. Ale pamatujte, to, co vidíte, tam vždy bylo. Pouze jste se rozhodli to nevidět. Vzpomínám si na pacienta, který ke mně přišel s neustálými bolestmi hlavy. Lékaři nenašli nic fyzického, ale když jsme začali zkoumat jeho sny, objevil se vzorec. Stále snil o uzamčených dveřích, o místnostech, do kterých se nemohl dostat, o klíčích, které mu neseděly do zámku. A pak jsme objevili pravdu. Tento muž žil život, který vůbec nechtěl žít. Pracoval v profesi, kterou si zvolil jeho otec. Oženil se se ženou, kterou schválila jeho matka. Bydlel ve městě, které nenáviděl, protože tam byla práce, kterou nikdy nechtěl. Každá uzamčená místnost v jeho snech byla částí jeho skutečného já, kterou zamkl, aby mohl žít podle očekávání ostatních. Jeho bolesti hlavy? To byl jeho stín, který bušil na dveře.
který křičel, aby byl vyslyšen, který se odmítal dál schovávat. Vidíte, stín není váš nepřítel. Je to kurýr. Přináší zprávy z částí vás samotných, které jste opustili, z talentu, který jste pohřbili, z lásky, kterou jste odmítli, ze snu, který jste zradili. A ty zprávy přijdou tak či onak. Můžete je ignorovat, ale pak se objeví jako úzkost, jako bezesné noci, jako pocit prázdnoty, který nemůžete pojmenovat, jako vztahy, které se stále rozpadají stejným způsobem, jako vzorce, které se opakují, dokud jim nepřestanete utíkat. Nebo můžete tyto zprávy přijmout. Můžete otevřít obálku, přečíst si slova a jednat podle nich. Integrace stínu není o tom stát se zlým. Je to o tom stát se celým. Je to o tom přijmout všechny části sebe sama, i ty, které společnost označuje za nepřijatelné. I ty, které vás děsí. I ty, které jste léta popírali. Protože pravda je taková, nejste jen světlo, nejste jen ctnost, nejste jen maskou, kterou nosíte na veřejnosti. Jste také temnota, také egoismus, také hrubá síla a primitivní touha. A dokud to nepřijmete, budete jen polovinou člověka. Budete válčit sami se sebou. A ta válka vás vyčerpá více než jakýkoliv vnější nepřítel. Vzpomínám si na pacienta, nazval bych ho Tomas. Přišel za mnou jako úspěšný advokát. Navenek perfektní. Ale trpěl depresemi, které nedokázal vysvětlit. Měl vše, kariéru, respekt, rodinu. A přesto se cítil prázdný. Když jsme začali zkoumat jeho stín, objevili jsme něco fascinujícího. V jeho mládí miloval malování, byl to umělec v duši, ale jeho otec to považoval za slabost. Umění nevydělává peníze, říkal mu. A tak Tomas pohřbil tu část sebe, stala se jeho stínem. A víte, co se stalo, když začal znovu malovat? Deprese ustoupily. Ne okamžitě. Integrace stínu není magie, ale pomalu, postupně, začal cítit, že je opět celý. Našel svou autenticitu. To je moc integrace. Nepřidáváte k sobě něco nového. Vracíte domů to, co vám vždycky patřilo. Ale varování, stín není jen o krásných uměleckých talentech. Někdy obsahuje temné věci. Závist, krutost, sexuální touhy, které popíráme. Části nás, které jsou opravdu nepohodlné. A ty části také musíte uznat. Ne jednat podle nich bezuzdně, to by byla inflace ega stínem, ale uznat jejich existenci. Pochopit, proč jsou tam. Integrovat jejich energii, ne jejich destruktivní formu. Muž, který popírá svou agresivitu, se nestává mírumilovným. Stává se pasivně agresivním. Jeho vztek uniká boky, manipulací, skrytou hostilitou. Ale muž, který svou agresivitu přijme a transformuje, ten ji může použít konstruktivně, k ochraně, k prosazování hranic, k tvůrčí síle. Žena, která popírá svou žárlivost, není osvobozená. Je pouze odříznuta od své touhy po oceňování a uznání. Ale když tuto žárlivost přijme, může pochopit, co opravdu potřebuje a požádat o to přímo. Vidíte ten vzorec? Popírání nevede k transcendenci. Vede k regresi. Pouze přijetí vede k transformaci. A zde vstupuje do hry to, čemu říkám proces individuace. To není jen psychologický termín. Je to cesta k tomu, stát se tím, kým skutečně jste. Celým, nepopírající, integrovaným. A co se stane, když tuto cestu dokončíte? Nekončíte jako někdo jiný. Končíte jako víc sebe sama. Protože integrace není o přidávání nových částí. Je o toho rozpoznání. Částí, které tam vždycky byly, čekající, až budou uznány. Ten hněv není cizí síla. Je to vaše vlastní energie, která čekala, až ji použijete účelně. Ta strach není nepřítel, je to váš instinkt pro sebezáchovu, který se naučil být přecitlivělý. Ta touha není slabost. Je to váš životní pud, který vás táhne směrem k růstu. Každý stín, každý komplexní, každý potlačený archetyp, to vše jsou fragmenty vaší celosti. A když je začnete integrovat,
něco pozoruhodného se stane. Začnete žít s méně vnitřního konfliktu. Protože už nebojujete sami se sebou. Už nepotřebujete energii na to, abyste udrželi masku na místě, abyste stlačili části sebe dolů, abyste předstírali, že nejste tím, kým jste. Ta energie nyní je dostupná pro život, pro tvorbu, pro lásku, pro dílo, pro které jste tady. Viděl jsem to znovu a znovu. Člověk začne cestu individuace a najednou po letech boje najde klid. Ne proto, že by změnil vnější okolnosti, ale proto, že změnil vnitřní vztah k sobě samému, přijali svůj stín, integrovali svou animu nebo animus, přestali žít podle scénáře kolektivu a v tom přijetí našli svobodu. Tohle není pasivita, tohle není rezignace, je to aktivní přijetí vlastní pravdy. Hluboké uznání, že jste komplexní, mnohostranná bytost a že to je dobře, že nemusíte být jen světlo, že můžete obsahovat temnotu a stále být dobrý, že můžete být slabý a zranitelní a zároveň silní, že můžete obsahovat rozpory a že právě v těch rozporech leží vaše lidskost. Protože být plně živý znamená obsahovat všechno. Radost i smutek, sílu i slabost, světlo i tmu. Být celý znamená být skutečný. A když se stanete skutečnými, něco mimořádného se stane. Jiní lidé to poznají. Protože když žijete ze svého pravého já, vyzařujete autentičnost. A lidé jsou k tomu přitahováni jako můry ke světlu. Ne proto, že byste byli dokonalí, ale protože jste opravdoví. Vzpomínám si na ženu, která ke mně přišla zničená rokem terapie u jiného analytika. Snažil se mě opravit, řekla mi tehdy se slzami v očích. Každou hodinu mluvil o mých deficitech, o tom, co se mnou není v pořádku, o tom, jak bych měla být jiná. A já jsem se jí zeptal jedinou otázku. A kdy jste naposledy cítila, že někdo skutečně vidí, kdo jste, nejen to, čím nejste? Zavládlo ticho. Dlouhé, těžké ticho. Protože to je, co většina z nás hledá celý život. Ne někoho, kdo nás opraví. Ne někoho, kdo nám ukáže, jak bychom měli být jiní. Ale někoho, kdo nás uvidí, skutečně uvidí. V celé naší komplikovanosti, v celé naší rozporuplnosti, ve všem našem světle i temnotě. Když se s někým setkáte, kdo prošel vlastním stínem, kdo se ponořil do svých temnot a vrátil se ven s porozuměním, ten člověk má schopnost vás vidět. Ne odsuzovat. Vidět. A to je vzácnější než zlato. Neodsuzující přítomnost není něco, co se naučíte z knih. Není to technika, kterou si osvojíte na workshopu. Je to dar, který získáte pouze projitím vlastním peklem a návratem s pochopením, že všichni jsme lidští. Všichni jsme vadní, všichni máme části sebe, které se bojíme ukázat. Když s takovým člověkem mluvíte, necítíte se souzeni. Necítíte se malí. Namísto toho cítíte něco jiného, něco hlubšího. Cítíte se pochopeni. A v tom pochopení, v té tiché akceptaci vaší celé bytosti, začíná skutečná transformace. Ne proto, že by vás ten člověk změnil, ale proto, že v jeho přítomnosti se konečně cítíte dostatečně bezpečně, abyste se změnili sami. Vidíte, moudrost nespočívá v tom mít všechny odpovědi. Moudrost spočívá v tom umět sedět s otázkami. A všimnete si, že ti nejmoudřejší lidé, které jste kdy potkali, často odpovídají otázkou na otázku, ne proto, že by nevěděli odpověď, ale proto, že rozumějí tomu, že pravá odpověď musí vyrůst zevnitř, ne být vložena zvenčí. Vzpomínám si na pacienta, který ke mně přišel s jednoduchým požadavkem. Řekněte mi, co mám dělat se svým životem. A já jsem mu odpověděl, co byste dělal, kdyby nikdo nesledoval. A vidíte, v tom tichu, které následovalo, se začala zjevovat jeho pravda. To je dar skutečného průvodce. Ne, že by vám ukázal cestu, ale že dokáže držet prostor, zatímco vy sami cestu objevujete. Je to jako porodní asistentka. Ona nerodí dítě. Ona pouze vytváří podmínky, aby se dítě mohlo narodit. A teď přichází něco zásadního. Moudrost není totéž, co inteligence.
Znám mnoho vysoce inteligentních lidí, kteří neumějí žít. Jejich mysl je jako ostře nabroušený nůž, ale nevědí, co s ním krájet. Zatímco moudrost je intuitivní poznání toho, co je v daném okamžiku potřeba. Moudrost říká, někdy je potřeba mlčet, někdy je potřeba odejít, někdy je potřeba zůstat, i když to bolí. To nejsou pravidla, která by se dala naučit z knih. To jsou poznatky, které přicházejí pouze prostřednictvím prožitého života. A tohle je důvod, proč staré kultury měly takovou úctu ke stáří. Ne proto, že starý člověk ví více faktů, ale proto, že prošel více ztrátami, pochoval více lidí, přežil více zrad a přesto se rozhodl zůstat naživu. To je moudrost, transformovaná bolest. Vidíte, každá rána, kterou nepopřete, se stává moudrostí. Každé zklamání, které plně procítíte, vás něco naučí. Ale musíte být ochotni projít tím ohněm. Nemůžete obejít učení zkratkou. Proto vám říkám, neodvracejte se od svých pocitů. Neznecitlivujte se vůči vlastní bolesti. Když cítíte zklamání, nesedejte si jen tak na pohovku a neřekněte si, to nic není. Protože to něco je. Váš organismus vám posílá zprávu. Vaše psyché říká, tohle je důležité. Tohle vyžaduje tvou pozornost. A pokud tu zprávu ignorujete, bude volat stále hlasitěji, dokud ji neuslyšíte. Viděl jsem to bezpočtukrát ve své ordinaci. Lidé přicházejí s depresí, s úzkostí, s nevysvětlitelnými psychosomatickými příznaky. A když začneme zkoumat jejich historii, vždy tam najdeme nespracované emoce. Zklamání, která nikdy necítili. Ztráty, které nikdy neprožili. Hněv, který nikdy nevyjádřili. Všechny ty emoce nezmizely. Jen se stáhly do stínu a odtamtud ovládají člověka způsoby, kterým sám nerozumí. Mám pacienta, nazvěme ho Tomáš, který přišel kvůli chronické úzkosti. Nemohl spát, měl záchvaty paniky bez zřejmé příčiny. Lékaři mu dávali léky, ale nic nepomáhalo dlouhodobě. Když jsme začali mluvit o jeho minulosti, objevilo se něco zajímavého. Před 8 lety ho přítelkyně opustila velmi náhle. Odjela do jiného města, téměř bez vysvětlení. Tomáš mi řekl, jo, to bylo těžké, ale dal jsem se rychle dohromady. Za měsíc jsem už zase chodil s někým jiným. Ale tělo nelže. Jeho psyché si pamatovala. To zklamání, ta zrada, to vše bylo ještě tam, nevyjádřené, nevypláčené, nežité. A teď, 8 let později, to vybuchovalo jako úzkost. Když jsme konečně dovolili těm pocitům vyjít na povrch, když jsme se vrátili k tomu původnímu zklamání a skutečně ho procítili, něco se uvolnilo. Úzkost začala ustupovat. Ne okamžitě, ale postupně. Rozumíte tomu, co říkám? Cesta vpřed vede zpět. Musíte se vrátit k tomu, co jste odmítli cítit a tentokrát to pocítit plně. To je pravý význam psychologické práce. Ne optimismus, ne pozitivní myšlení, ale odvaha sestoupit do vlastní temnoty a čelit tomu, co tam najdete. A teď možná říkáte, ale to zní děsivě. Slyšte mě pozorně, emoce vás nepohltí. Právě ten strach z emocí je to, co je udržuje v moci nad vámi. Víte, co se stane, když potlačujete hněv? Nemizí, nestává se slabším, prosakuje do každé vaší interakce. Stává se pasivní agresí, stává se sarkasmenem, stává se chronickou únavou, bolestmi zad, migrénou. Vaše tělo se stává bojištěm pro emoce, kterým jste nedovolili promluvit. A pak přijdete k terapeutovi a říkáte, nevím, proč mě všechno bolí. Proč jsem pořád unavený? Protože nosíte v sobě roky nepřiznaného hněvu, nevyplakané smutku, nevyřčených slov. Pamatuji si jednoho pacienta, nazvu ho Henrik. Přišel ke mně se záchvaty paniky. Nemohl dýchat. Srdce mu bušilo jako divé. Myslel si, že umírá. A když jsme začali zkoumat jeho vnitřní svět, našli jsme tam něco pozoruhodného, obrovskou zásobu zlosti na jeho otce. Ale Henrik byl hodný člověk. Nikdy se nezlobil. Nikdy nevzrušoval hlas. Ta zlost neměla kam jít. Tak se obrátila dovnitř. Útočila na jeho vlastní nervový systém.
Věděli jste, že vaše nevědomí nerozlišuje mezi sebou a druhými. Když potlačujete nenávist k někomu jinému, vaše nevědomí to vnímá jako útok na sebe sama. Začali jsme pracovat s tou zlostí. Ne tak, že by Henrik šel a křičel na svého otce. To by bylo primitivní, destruktivní. Místo toho jsme začali s tím, co nazývám aktivní imaginace. Henrik se v bezpečném prostoru spojil se svou zlostí, dal jí obraz, dal jí hlas. A víte, co se stalo? Záchvaty paniky zmizely. Ne hned. Ne zázrakem. Ale postupně, jak Henrik integroval tu část sebe, kterou tak dlouho popíral. To je klíč, rozumíte? Ne vyhodit emoce na někoho jiného, ne je potlačit zpátky, ale uznat je. Dát jim prostor uvnitř vás. Vaše psyché je jako orchestr, každá emoce je nástroj. Když se pokusíte umlčet housle, symfonie není klidnější, je neúplná, disharmonická. A nyní přichází to, čemu říkám individuační proces, cesta k celistvosti. Nejedná se o perfekcionismus. Nejedná se o to stát se někým, kým nejste. Je to pravý opak. Je to proces odhalování, odkrývání vrstev sociální kondicionace, až narazíte na skutečné já, to, které existovalo předtím, než vám řekli, kým máte být. Když pacient sedí naproti mně a říká, nevím, kdo jsem. Odpovídám, možná jste poprvé blízko pravdě. Nevědění je začátek, protože většina lidí, kteří tvrdí, že vědí, kdo jsou, jednoduše recituje seznam rolí. Jsem manažer, jsem matka, jsem úspěšný člověk, jsem ten, kdo se nikdy nezhroutí, ale role nejsou já. Jsou to kostýmy, které nosíte. A když celý svůj život hrajete roli, přichází krize středního věku, přichází existenciální kolaps. Ne proto, že něco je špatně, ale proto, že něco je konečně správné. Vaše duše se bouří proti falešnému životu. Viděl jsem muže, kteří dosáhli všeho, co společnost definuje jako úspěch, peníze, postavení, respekt, sedět v mé ordinaci a plakat jako děti. Proč se cítím tak prázdný? Protože naplnili ego, ale vyhladovili duši. A duše nemůže být nakrmena vnějšími úspěchy. Může být nakrmena pouze pravdou, autenticitou, spojením s tím, co je uvnitř. Individuace tedy znamená přestat se snažit odpovídat očekáváním světa a začít odpovídat hlasu vlastního nitra. Je to nebezpečné? Ano. Je to osamělé? Často. Je to strašidelné? Bez pochyby. Ale alternativa je mnohem horší, celý život jako cizinec v přítomnosti sebe sama. A zde je paradox, který musíte pochopit. Čím více se stanete sebou samým, tím univerzálnějšími se stanete. Když se dotknete vlastního nejhlubšího já, dotýkáte se kolektivního nevědomí, té části lidské zkušenosti, která patří všem. Specifické je univerzální. Váš nejsoukromnější zápas je zápasem milionů. Vaše jedinečná cesta odráží lidskou cestu. Proto mýty rezonují napříč kulturami. Proto velké příběhy promlouvají ke všem. A v jádru této cesty leží něco, co nazývám principem opozic. Vaše psyché je bojištěm protikladů, světlo a stín, mužské a ženské, vědomé a nevědomé, pořádek a chaos. Každý aspekt vaší osobnosti má svůj protipól a právě napětí mezi těmito póly vytváří energii pro růst. Když popíráte jeden pól, nevyhrává ten druhý. Místo toho vytváříte nerovnováhu, která vás vnitřně roztrhá. Mladý muž, který potlačuje svou zranitelnost ve jménu síly, se nestává silnějším, stává se křehkým. Žena, která odmítá svou asertivitu, protože se naučila být vždy milá, nepřináší mír, akumuluje hořkost. Pravá síla spočívá v integraci těchto protikladů, v uznání, že můžete být zároveň něžní i odhodlaní, že můžete respektovat tradici a zároveň inovovat, že můžete milovat řád a přesto potřebovat spontánnost. Toto napětí není problém k vyřešení, je to palivo vašeho života. Alchymisté to věděli. Mluvili o coincidente a oppositorum, sjednocení protikladů. Jejich obrazy draka požírajícího vlastní ocas,
hermafrodita spojujícího mužské a ženské, slunce a měsíce v obětí, to vše jsou symboly psychické integrace. A když dokážete držet tyto protiklady společně, aniž byste jeden z nich potlačili, něco pozoruhodného se stane, objeví se třetí prvek, transcendentní funkce, jak ji nazývám. Není to průměr obou pólů. Je to něco zcela nového, kreativní syntéza, která přesahuje původní dilema. Umělec ví o tom své. Tvorba vzniká v napětí mezi vizí a technikou, inspirací a disciplínou, svobodou a formou. Příliš mnoho svobody vede k chaosu, příliš mnoho formy vede k rigidnosti. Ale když tyto síly tančí společně, vzniká mistrovské dílo. Váš život je tímto mistrovským dílem. Každý den vyvažujete bezpečnost a riziko, známé a neznámé, to, kým jste a kým se můžete stát. A v tomto vyrovnávání, v této tvořivé tanci protikladů, se rodí váš pravý charakter. Proto vás zvu k zamyšlení, co ve vašem životě zůstává nevyvážené, kde jste příliš naklonili misky vah. Možná jste se zakopali v bezpečí tak hluboko, že vaše duše dusí pod vrstvami rutiny. Možná jste naopak skočili do tolika rizik, že jste ztratili půdu pod nohama a žijete v neustálém zmatku. Všimněte si, jak vaše tělo reaguje na tuto otázku. Tělo nikdy nelže. Když mluvím o rovnováze, necítíte vzrušení nebo úlevu, nebo cítíte odpor, protože víte, že vyvážení by znamenalo změnu a změna je děsivá. Zde musím být s vámi naprosto upřímný. Individuace, tato cesta k celistvosti, není příjemná. Není to spaden pro duši. Je to alchemický proces, který vás rozloží na základní prvky a znovu sestaví. Je to smrt starého já a zrození nového. A mezi smrtí a zrozením je prázdnota, temnota, nejistota. Staří alchemisté tomu říkali nigredo, černá fáze. Vše se musí nejprve rozpadnout, zkažit, vrátit se do primordiální temnoty, než může vzniknout něco čistého. Vaše psyché musí projít svou vlastní nigredo. Musíte čelit tomu, čemu jste se vyhýbali, integrovat to, co jste popírali, přijmout části sebe, které jste považovali za nepřijatelné. A víte co? Tato temnota je posvátná. Je nezbytná. Nemůžete mít úsvit bez noci. Nemůžete zažít znovu zrození, pokud se něco v vás nejprve nezemře. Společnost vám řekne, abyste se vyhýbali temnotě, abyste ji potlačili, abyste byli stále pozitivní, stále optimističtí. Ale to je popření poloviny života. To je popření hloubky. Pravá síla spočívá v odvaze sestoupit do vlastního podsvětí. Jako Orfeus, který sestupuje do hádu. Jako hrdina každého mýtu, který musí projít jeskyní, lesem, labirintem. Tyto příběhy nejsou jen zábavou. Jsou mapami lidské psyché. Ukazují nám, že cesta k sobě vede skrze temnotu, ne kolem ní. Ale pozor. Temnota sama o sobě není cílem. Není to místo, kde máme zůstat. Je to průchod. Je to alchemická pec, ve které se proměňujeme. Vzpomínám si na příběh jednoho z mých pacientů. Úspěšný právník, respektovaný muž. Přišel ke mně zlomený. Mám všechno, řekl mi, ale cítím se prázdný. Během naší práce objevil, že celý svůj život potlačoval tvůrčí stránku své osobnosti. V dětství maloval. Miloval to. Ale otec mu řekl, že umění je pro slabé. Že muž musí být praktický, úspěšný, tvrdý. A tak zakopal svého vnitřního umělce. Pohřbil ho hluboko. Ale ten umělec nezemřel. Přeměnil se ve stín. Začal se ozývat depresí, úzkostí, pocitem prázdnoty. Teprve když mu dovolil vyjít na světlo, když začal znovu malovat, nejprve tajně, pak otevřeně, našel znovu smysl, našel celistvost. To je integrace. To je individuace. Nejde o to stát se dokonalým. Jde o to stát se celým. A film nám tuto cestu ukazuje znovu a znovu. Každý hrdina, který sestoupí do podsvětí a vrátí se proměněný, je obrazem tohoto procesu. Neo v Matrixu. Luke Skywalker v jeskyni na Dagobahu. Simba čelící minulosti. Všichni procházejí tímtéž archetypálním vzorem. A víte, co je nejzajímavější?
Temnota, které se bojíme, často obsahuje právě to, co nejvíc potřebujeme. Náš největší strach ukrývá náš největší dar. Člověk, který se bojí mluvit na veřejnosti, možná potlačuje svůj hlas, svou pravdu, kterou svět potřebuje slyšet. Člověk, který se bojí intimity, možná chrání citlivé srdce, které kdysi bylo zraněno, ale které má obrovskou kapacitu milovat. Proto musíme sestoupit. Proto musíme čelit. Ne, abychom se stali hrdiny v tradičním smyslu, ale abychom se stali lidskými v tom nejhlubším smyslu. Víte, setkal jsem se s člověkem, který strávil celý život stavěním zdí. Nejprve kolem svého domu, pak kolem svého srdce. Nakonec si postavil zeď dokonce mezi dvěma částmi své vlastní duše. A když se mě zeptal, proč se cítí tak prázdný, ačkoliv je tak bezpečný, musel jsem mu říct pravdu, která bolí. Nemůžete se cítit živý, když jste pohřbili půlku svého života. Stín není nepřítel. To je to, co musíme pochopit s naprostou jasností. Stín je vyhnanec. Je to část vás, která byla odsouzena, zavržená, vyhnána do temnoty ne proto, že byla zlá, ale proto, že byla nepřijatelná. Možná pro vaše rodiče, možná pro vaši školu, možná pro náboženství, které jste zdědili jako příliš těsný kabát. Každé ne vyslovené v dětství se stává zdí mezi vědomým a nevědomým. Každé to nesmíš cítit se stává kamenem v základech vašeho vnitřního vězení. A nakonec se stanete dozorcem vlastní psyché, hlídajícím hranice, které jste nevolili. Ale pravda je tato. Co bylo odsouzeno, může být vykoupeno. Co bylo vyhnáno, může být znovu vítáno. Ne slepě, ne bez rozlišování, ale s odvahou a soucitem. Představte si, že celý svůj život nesete těžký náklad. A někdo se vás zeptá, proč to neodložíš? A vy odpovíte, protože to jsem já. Ale když se konečně podíváte dovnitř, zjistíte, že polovina toho nákladu ani není vaše. Jsou to očekávání ostatních. Jsou to jejich strachy, jejich odsudky, jejich neprožitý život, který se stal vaším dědictvím. Integrace stínu není přidávání temnosti do světla. Je to rozpoznání, že jste vždy byli celí, i když jste žili jako roztříštění. Je to návrat domů k sobě samému. A tato celistvost se neobjevuje náhle jako blesk z nebe. Přichází tiše, v malých okamžicích rozpoznání. Jednoho dne si všimnete, že situace, která by vás dříve rozhněvala, vás teď pouze zaujme. Vzpomínka, která kdysi způsobovala jen hanbu, teď odhaluje svou skrytou moudrost. Člověk, kterého jste odsuzovali, se náhle stává zrcadlem vaší vlastní neuznané stránky. Toto je tichá revoluce sebepoznání. Není hlasitá, není dramatická, ale je hluboká. A jakmile začnete žít z tohoto místa celistvosti, vaše přítomnost samotná se mění. Lidé to cítí, i když to nedokážou pojmenovat. Je tam něco autentického v tom, jak mluvíte. Něco hmatatelného v tom, jak nasloucháte. Vaše slova nejsou pouhými slovy, nesou váhu proužité zkušenosti, tíhu integrované pravdy. Stáváte se mostem mezi protiklady. Dokážete držet napětí mezi radostí a smutkem, mezi silou a zranitelností, mezi jistotou a pochybností. A v tomto držení se rodí skutečná moudrost. Protože moudrost není o vědění všech odpovědí. Je o schopnosti žít s otázkami. Je o důvěře v proces, i když nevidíte cíl. Je o tom být dostatečně odvážný, abyste byli lidští. A v této lidskosti objevíte něco pozoruhodného, že vaše rány nejsou jen osobní příběh. Jsou univerzálním příběhem. Vaše boje nejsou jen vaše boje. Jsou lidskými boji. A když se dotknete vlastního stínu dostatečně hluboce, dotknete se stínu celého lidstva. Toto je paradox individua. Čím více se stanete sami sebou, tím více se spojíte s celkem. Čím hlouběji se stoupíte do vlastní tmy, tím jasněji zazáříte pro ostatní. A tak vám na konci této cesty nabízím ne odpovědi, ale pozvání. Pozvání k odvaze. Odvaze vidět, odvaze cítit, odvaze integrovat vše, čím jste. Protože váš stín na vás čeká. Ne jako nepřítel, ale jako zapomenutá část vaší duše.
Čeká, až mu nabídnete ruku. Čeká, až mu přiznáte místo u stolu vašeho vědomí. A až to uděláte, zjistíte, že cesta, kterou jste se tak bál vydat, byla tou jedinou cestou domů.